ona ti nezvedá po mě na cestě ke mně. Aha, yeah. Dobrý den, milí diváci, vítám vás u vašich a našich oblíbených pátých jubilejních supaňusek a dnes budeme mluvit klasicky o bizárech. Ještě jsem se chtěl zeptat, je tady pan Vodvárka? Není, nevadí. Konec. Je to píč. Tenhle díl nemůže. Tenhle díl nemůže být. Jako prvním musíme začít naším novým objevem možná na Instagramu. Novým bizárem? No, možná, že no, má na to dobrý základ. No, má založeno dobře. Jedná se o to, že vlastně on to není bizár, to, že vlastně radí, jak zdravě jíst, na tom přece nemůže být nic špatného. A to, že je 60-letým chlapem, vlastně taky normální. Tak je to hezký, jakože, to je jenom číslo, je jenom číslo. Vlastně, dohromady mají tak, vole, 70 a to jí je 17. Ne, já si srandu. Jako, je to náhodou hezký. Pustíme si video. Co to je tento? Počkej, neblbni. U toho bejt. Tady do tý mňam. Myslím si, že by nebyl špatný nápad to zpeněžit od nás, od supa mob. A to si vemte, že tohle bylo od 60-letýho borce. Co kdyby to dělali 20-letí zdraví kluci ve formě? Mm-hmm. Ty vado. Supa sémě. Supa sémě, ty píčo. To by šlo podle mě zpeněžit jako. A co když nám tohle někdo ukradne, sakra? Nikdo. To bychom neměli, ne? Říkat tady. Nevadí. V další zprávě si ukážeme pár důvodů, proč nechodit s Bradem Pittem nebo s Cristianem Ronaldem. Ale tenhle týpek si myslím, že jako je ta pravá partie. Tak jako takový profesionální TikTok. Mhm. Velice pohledný. Jako, jak říká moje máma, chlap nemusí být hezký, musí mít charakter. Přesně tak. A řekl bych, že u tohohle to platí. A ještě k tomu je hezký. Přesně je. Tak. A ještě k tomu natáčí na TikTok. Další zpráva se týká jedné VIP skupiny v Česku, která je opravdu už slávou úplně jinde než všichni ostatní. A nemůžou se s ňou měřit takový žebráci jako vy. My možná jednou budeme moc, ale možná. To až budeme fakt velký ale cringe. Ale pokud někdo neslyšel o nejnovější novince od nejlepší tiktokerské sorty, co existuje. O 60 tisíc. To video, nebo celý ten koncept se jmenuje Válka tiktokerů. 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 Přesně tak, všichni tihle tiktokeři se utkají ve velkým fajtu o 60 tisíc korun. My God! Wow! Myslím, že už stačilo dost toho bizáru, přijdem trošku na normálnější notu. A pobavil bych se o tom, že Láďa Sinaj si pozval historicky prvního tiktokera do podcastu. A je to bodový, chtěl jsem říct bodový zlom, ale je to zlomový bod. Dobře. Do kterého jsem si pozval poprvé tiktokera, by se dalo říct. To je jediný, co jsem, že? A je to Johnny Nitro. Teďka se dostáváme k tématu rap. Je to vlastně jediná zpráva asi. Rapper Arian 730 je vlastně, nebo má nové album a my gratulujeme k tomuto albu. A k připojení do české rap game. Ano, je to Kasanovův kůň. A dělali jsme na něj minulé reakci. Album je v celku skvostné, by se dalo říci.
a my ti ho doporučujeme. Teď bude trošku šokující zpráva. Trošku? Trošku. Je to děsivější, vzhledem k tomu, jaký promiskuidní život ty vedeš. Ty? Ty? Ty. Já ne. My? No já, ne, ty. My? Ne. Vy taky. Vy se bojíte, protože je zde mladík, který roznáší HIV. A ne, ještě to Mira Jaž není. Ještě ne. Já vím, co ti řekne tvůj doktor. Ne, já vím, co vám řekne váš doktor. Máte AIDS, AIDS, baby. Máte AIDS, AIDS, baby. Máte AIDS, AIDS, baby. No, a jsme u konce pátých jubilejních Supaňůsek. Takže pokud se ti to líbilo, dej like, sdílej nás. Dej follow na Instagram. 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 Mm-hmm. A asi to je všechno. Tak? S Bohem. Mějte se. Ahoj.